lidi, vítejte dalšího 5. dílu tady z Robloxu. Jak to tady můžete vidět, nevím jestli mě je slyšet, protože mi tady hraje hudba. Takže nevím, řekněte, napište, já zkusím něco udělat. Takže jdem hrát. Nevím, nejsem si teď jistý, jestli jsem v minulém díle sleboval, jestli nebudou 2kilometrová vejce. Asi jsem to řekl, ale toto odložíme si na speciální slavnostní 10. díl. Takže abyste jenom věděli, že jsem si to trošku jinak naplánoval, že abyste nečekali, že kdy to konečně bude. Určitě teď budou častější videa jak z Fisha, tak určitě i z toho, tady z Robloxu. A ještě teď bude z Minecraftu. Pokud ještě, že by byl nějaký čas, tak ještě ze Snake World, což už dlouho máme takové zaostalé, že bychom mohli. Nemáme lure, dobré. Takže to už teď máme zaostalý ten Snake World, takže teď bychom dali tady přednost. Takže to je dobrý. Jak můžete vidět, jsem nejlepší tady. Můžete to vidět. To je Hunter. Nebo Hunter, ale já mu říkám Hunter vlastně. Jestli někdo má FIFA 16, tak můžete znát, že tam je v jednom modu cesta a tam vlastně vystupuje Alexander. Můžete se na to podívat, třeba Jirka Král to točí, co já vím, a další. Takže ještě půjdeme si do skály, možná tam bude lure zapnutý. Toto video bude tak 10 až 15 minut, dneska bude kratší. Omlouvám se, že teď málo mluvím, tak jenom jako... Nevím, jestli si slyšíte tu hudbu, takže jako aspoň něčím nahrát. Pardon? Počkat, co? Nechci zaznít. Tak první vejce 5kilometrové, ale my chceme jenom 2kilometrové zatím. Bude to určitě těžké si nazbírat tolik. Křídla, jaký borec tady má křídla. Tak teď zase půjdeme tam. My budeme gangstři, my přes poldy půjdeme. EV tady.
A škoda čorka jedna. No. Samý pokébali, kdyby tam aspoň měli něco. Kdyby se dostávali lůry, to by bylo. Jak dlouho točíme? 5 minut, nebo 6 už. Někdo je tady Pogba, že by Paul Pogba hrál Roblox a zrovna Pokémon Go, nebo to nemusí vlastně být Pokémon. Tak jo, teď přeskočíme tady ty borce. Bum, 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 jej. Nejde. Skvělé. He. No, že bychom radši dali rozbalování 5 kilákových. I ten borec je jak kdyby repoval, prostě ten jak skáče. Rep. Jak dlouho točíme? Vlastně teď jsem se díval, ale to už je to dlouho. Co bych chtěl říct, je celkem podstatný, počkat, pardon, něco tady mám si stopnu. Takže jsme zpátky a jdeme dál. No vlastně nevím, jestli jsem to dořekl, že budu hrát i jiné hry než jenom tady Pokémon Go, ale musím se ještě podívat na jaké. Jestli tam nějaké jako vlastně jsou. Jako jsou, ale já nevím jaké. Tak vylezem si na skalu, když už teda nic nové nechytáme. Tak, tady jsme horolezci. No ne, musíme tady jít. No. Musíme vylézt tady, má asi. No, vylez. Ne, zase. To si děláte srandu. No ne, to jsou úplně... Jsme tady s kámošem horolez, jako. Normální kámoš to není, ale...
Uf. Zdolali jsme Roblox horu. Tak jdeme. Půjdeme teď tady. Bum. Skvěle. Nejlepší tady je, že tady se zabít nemůžete. Nevím, jestli mám mistra Majma, tak se ho pro jistotu chytíme. Ale asi máme. Ano, máme, ale i přesto jsme si ho pro jistotu chytili. Charmandra. Toho máme milionkrát snad. Tak. Ještě chvíli, třeba 2 minutky. Čekat? Skvěle. Ale ne, teď ten magnet, co to tam byl tady, utekl. Kvůli němu jsem tam vlastně tady lezl. Growlight, ten je můj. Chci Growlight a toho nemáme, jak jsme říkali v jednom videu. Growlight. Nemáme. Nový zápis do Pokédexu. Oni. Jasně, cheater. Tak. 10kilometrové. Skvěle, tak se ještě podíváme se, jaké Pokémony nemáme. Alur? Tak počkejte, po Luru se ještě podíváme a potom už ukončíme video. Ne, Voltorba nechcem, to taky hodně máme. No, ještě, dobrý. Dactrio. Ne, měli jsme Krabíka. Ježíš, to je... Jsem levej. Ježíš, no tak teď úplně. No. Caterpie to fakt nechcem. Tak no, objev se. Dratýny. Kdyby to byl Dragonair nebo Dragonite, vůbec bych se nezlomil. Kež by tady takový Charizard. Tak tady
Počkat, tady síla. Počkejte chvíli. Tak už jsme zpátky. Doufám, že jsem o něco nepřišel. Luz channel je tady. A síla. Aha, tak to jsme neměli. Vlastně. No pojď. Něco. Jo, už tady přišel ten šmejd. Bum. Je lepší než já, bum. Raidon asi to máme, a tak jako nenecháme to tady druhým. Gyarados. Ale my ho máme totiž. Nevím, jestli to bylo ve videu, to nebylo vlastně ve videu, jsem ho chytil tady. Jak dlouho už točíme? Necelých 17 minut, ještě. Jak skončí lure, tak se podívám na Pokédex a konec dneska. Hypno, sice ho máme, ale taky zase, proč bychom ho tady nechávali? Weezinga, to taky máme milion. Co to bylo? A to byl asi Executor. Jak to nějaká palma to tam čouhalo, se mi zdá. My se taky podíváme, jestli nějaký lure nemáme. No a tak si jenom, 2kilometrové. A skončil nám ten lure. Takže se podíváme na Pokédex, jak teď na tom jsme. Co nám všechno uteklo a co ne. Ale už, jak můžete vidět, že fakt, tady, jak jste mohli vidět, jak jsme se za ním šli, tak nám právě utekl na schvál asi. Nemáme ještě Pidgeota. Musíme ještě ten Pokédex doplnit. Tak třeba tady Tangelu nebo Taurose. Musí to doplnit. To jinak nejde. Palkia. Tady Mewtwo. No, já se pro dnešek tady s váma loučím a čau.